maorskej, který předvádějí novozelanděný rugbysti před zápasem. Jo? Fidžani mají svůj tanec, Samoani svůj a tak dále. Novozelanděni mají dva teď, jeden se jmenuje Kamate, to je ta starší haka, novější se jmenuje Kapao Pango, to teď dělají před důležitějšíma zápasama. Před těma normálníma, jako třeba z Itálii, dělají Kamate. Ale když hrajou z Anglii, tak dělají Kapao Pango. O historii vám ještě řeknu potom, protože na to není čas. Haka vypadá takhle. Karite! Karite! Kamau! Hiii! Ringa pakia! Bava kakio neoki! Kakio neoki! Kamate kamate korako! Kamate kamate korako! Tengete tangata! Puuu! Nenenneikiti! Vakae wikitera! Aupa! Aupa! Aupa ne kupane wikitera! Začneme, kluci, staňte všichni. Začneme pěkně postupně, jo? Vypadá to.